Inside there, and there's contact. Very good piece of driving. We spoke too soon. Ahoj, v nové sezóně právě se nacházíme na okruhu v Monze, kde jedeme úvodní podnik Lamborghini Huracan Super Trophy Europe. Máme za sebou první tréninky a zatím podle výsledků jsme v první pětce, takže doufám, že takhle budeme pokračovat i nadále a uvidíme, co tenhle víkend nám přinese. Na Monzu se vždycky rád vracím, je to krásný okruh, který má historii. Je to tady v parku, takže se tady ráno krásně i běhá a celý to tady tak zvláštně dejchá, když to řeknu takhle po závodnicku a je to rychlý okruh, takže auto dostává zabrat. Monza má obrovskou atmosféru díky tomu, že tady je obrovská historie toho okruhu. Velice rád se sem vracím, je to velice rychlý okruh a díky tomu, jak je strašně úzký, tak je to velice záživný tady za námi. Parabolica, the start is further down the pit straight. Yeah, but the start is with the lights, which is actually late. Máme za sebou první závod, bohužel výsledkem nemůžu být spokojený, protože Broněk Formánek po startu vyjel mimo dovolené území, kde se můžeme pohybovat na trati a dostali jsme drive-thru hnedka ze začátku, takže tahle penalizace nás postihla, už nebyl schopný s tím nic dělat. Střídání se nám povedlo, Pepa Záruba pak dělal, co mohl. Celkové 10. místo určitě není špatné, ale směřujeme výš, takže doufám, že se nám zítřek povede líp. Lewandowski just ahead, so it's going to be really close now for the remainder of the race. Lewandowski late on the brakes, makes a mess of the chicane. He gets back on, but that was very close to the edge. He's going to be unlapped there. Start byl jakž takž, ale díky tomu, že jsem vyjel hodně ztratí, tak jsem dostal penalizaci průjezd boxama, z čeho jsem trochu rozčarovaný, protože se mi to v životě nestalo, tak sám nevím teď, co k tomu říct. V závodě stalo se, co se stalo, myslím, že to bylo dost sporný, protože při tom startě je to vždycky takový chaos, když jdete za někým kousek, je tam 30 aut a není to úplně jednoduchý, když jste za někým 10 cm, ale dostali jsme drive-thru a věřím, že to nebylo úplně marný a zítra to snad bude lepší. Straight away, Giocondo tucks in behind him on that run down towards the Red Video chicane for the first time. Alberto Nifolco goes one side and then the other to try to defend, but now we get to one of the real... But it was a smooth start. The two front runners are Víkend si myslím, že byl povedený, i když výsledky se nedostavily, tak rychlo jsme rozhodně měli. Velký dík patří klukům mechanikům za to, že de facto dneska ráno jsme se dozvěděli, že budeme muset vyměňovat gumy při střídání, což se nikdy nedělalo. A kluci to zvládli skvěle, měli jsme jeden z nejrychlejších stopů, takže velký dík pro ně. A jsem rád, že jsme takhle sehraní a můžeme se na sebe spolehnout a odvést vždycky dobrou práci. Tak závod to byl pěkný. Držel jsem se de facto celý svůj stint v souboji o první místo, takže to nebylo vůbec špatný, dobře jsem odstartoval. Pak malinko jsme měli problém s tlakama, takže jsem začal trošku ztrácet, ale to se nedá nic dělat. Pro mě bych to předal na druhém místě. Bohužel pak přišel safety car a nehrálo nám to úplně do karet, takže jsme skončili pod bednou. Závodní víkend máme za sebou, dnes se podařilo Broňkovi Formánkovi a Josefu Zárubovi dojet na 4. místě ve třídě Pro Am, 11. celkově. Bedna nám utekla o kousek, těším se na Paul Ricard, kde opět nasadíme obě dvě vozidla a budeme se snažit dojet na nejvyšších příčkách, pokud to bude možné.